Já vám děkuji za velmi příjemné uvítání. Děkuji otci Václavu, otci Vladimíru, že mě opět, rok se zrovna sešel, tak mě pozvali zde do kostela svatého Mikuláše, který je mi zasvěcený a jehož svátek, můj svátek včera slavil, že za to vám moc krát děkuji. Já se chci omluvit, že letos bohužel svatý Martin nám z nich sídl na nějakém trošku jiném kontinentě, tak jsme pravda s Anděli přijeli s pouhým vozíkem, protože je všude bláto, tak se děti nezlobte. Nicméně vím o tom, že v Ludkeřicích není žádné zlobivé dítě. Pak, když by nějaká maminka náhodou věděla o tom a jedna se tamhle povídala, že dítě zlobilo, tak děti nebojte se, děti nezlobí, já vím, že vy nezlobíte. Zlobí někdy maminky, někdy babičky, někdy dědečkové, děti jenom občas. Takže určitě vás všechny děti teďka pozvat tady ke mně dopředu. Protože jsme vám něco přivezli a brambory budou. Tak a tady počkej, já jsem to vůbec neslyšel. Tak mi řekni, kdo ty seš, jak se jmenuješ? No, vy máte pro mě nachystanou. Jo, tak to je krásné, tak děti taky, tak teda to se určitě všichni rádi poslechneme. Tak tedy já čekám, co jste si pro mě připravili. Ať jsi velký nebo malý, nebo akorát, Bůh tě má rád. Ať jsi tlustý nebo chudý, nebo akorát, Bůh tě má rád. On tě miluje, když se těšíš, tě miluje, když brečíš, tě miluje, když si hraješ, tě miluje, když spíš. Ať jsi velký nebo malý, nebo akorát, Bůh tě má rád. Ať jsi tlustý nebo chudý, nebo akorát, Bůh tě má rád. On tě miluje, když se těšíš, tě miluje, když brečíš, tě miluje, když si hraješ, tě miluje, když spíš. Je to jedno, jak se cítíš a jak vypadáš, Já děti teda moc krát děkuji, to byla nádherná písnička, ten potlesk, nejenom teda za tu písničku, ale určitě za sebou začít s námi. Na to vám teda moc krát děkuji. No nicméně, já jsem teda, když jste si vymysleli tu písničku, nebo když jste mi takhle nabídli, tak já nevím, básničku už nebudu chtít, ale přesto si jednu otázečku neopíšu. A to si vyberu možná někoho trošku většího, anebo třeba teda, jak se jmenuješ, prosím tě? Martina Pušovská. Martinko, tak já se tě zeptal. Určitě jsi všimla, že jsme tady s Anděli nepřijeli s čertem. Čert do kostela nesmí. Ale přesto v tomto kostele jeden čert je. Všimla jsi někdy kde? Ví někdo jiný z dětí? Zkuste se přihlásit. Ale tamhle ne, to není kamarád, není čert, prosím tě. Tak ví někdo nebo neví? Hlásí se tady. Tak kdo se hlásí? Ty víš? Ty víš? Tak jak se jmenuješ, prosím tě? Tak Vlastníko, tak kde máme toho čerta? Přesně tak, tady na tom se říká vítězný oblouk, tam stahuje ty zlé a nedobré lidi do pekla, ale vy se děti nemusíte ničeho bát a tobě Vlastníku, protože si to pohádl. A jako první, tak dostaneš také jako první dáreček. Dejte mi prosím dáreček. Tak, já ti moc krát děkuju a určitě si to zasloužím potlesk. Tak děti, a teď nám nezbývá, já to přece nepovezu zpátky, víte, tak si pojďte prosím, Anděle vám pomohou a pojďte si pro dárečky. A vám všem ostatním, otci Václavu, otci Vladimíru, všem rodičům, prarodičům a především vám dětem si popřát klidné prožití adventní doby do druhé poloviny.
pak požehnaných Vánoc a nového roku nejen možnost Božího požehnání a zdraví, ale především také to, abychom se tady příští rok na přes rok opět sešli.